Čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska je to video o LEGO Technic. Je to tato Volvo E2TV 160E. Je to velká krabice docela, tady vidíte, jak to vypadá na obrázku. Já to mám pak ještě postavený, to vám ukážu za chvíli. Je to od 10 do 16, vlastně to je jedno. Vo věku, jak to tak vypadá, kapičku rozložený, jak se to otáčí, jak to všechno pracuje, to se z toho dá taky postavit, ale já to nedělal, protože se mi líbilo víc toto. A tady se do toho dá zabudovat elektrický motor, ale já tam mám vzduchový hadice a to. Takže to by bylo všechno ke krabici. Dále tady máme návod toho, je asi zhruba, vám to zmačknu, takhle tlustej, má to 245 stránek, ve kterých se staví, a no, se podívám, jsem se koukal před videem, jsem teď zapomněl zase, jo. Má to a pak nějakých asi 250 to má jako dohromady i s těma, kde je třeba tohle, co vidíte, to je všechno dílej, co tam všechno je. Všechno, co tady vidíte, jak jsem musel postavit. Vám to ukazuju rychle, asi špatně to vidíte, ale... Bylo by to aspoň na 10-minutový video, jak bych tohle celý prolistoval. A teď jdeme k tomuhle, na co jste se asi hodně těšili. Oh yeah. Máme tady Volvo EV 160E. Je to tady. Jezdí to? A nějak, nikde to tře. Jo, nic se stalo. Kabina je samozvedací, má to svoji hydrauliku na to, nebo nedal by se tomu říkat ani hydraulika. No, prostě takový svůj... Já nevím, jak to popsat, já vám to ukážu. Ruční stroj. Tady vlastně... Točíte tímhle kolečkem a ono se to zvedá a když se točíte na druhé, tak to jde zase dolů. Tady máte šneka a to je klasický kola, dvojnápravovka, jedna je druhá náprava, přední se zatáčí, tady je takovej, no už je tma, a to už moc svět není. Tady ten a tím se otáčejí ty kola vepředu. Asi. Takhle to dobře vidíte. Tady zabudovaný celý zatáčecí systém. Je tady takový kolečko, to je ono. A dole je taková osnice, kde se to celý otáčí. Kola jsou hezký, klasický. Omlouvám se, mi to tady sjelo. Vzduch nikde nedbal se. Klasická radlice na nahrnování, kdybyste potřebovali prostě něco přihrnout, stěbu. No to pod pyrami spadla. Prostě nahoru, dolů, klasický. To už je normální. Otáčí se to o nějakých 360 stupňů. Což je, tady je předek a otočí se to směrem sem a dál už to nejde, protože tam je taková brzda. Hop, takhle to jde. Vzadu jsou bačkory, takhle se vysunou a takhle tady vidíte, prostě, jak bych to řekl, zarážku, aby se to neto. Ukázat druhou nebudu, to je stejný princip.
jdeme na toto rameno, ale nejdřív se podíváme na z čeho se to vlastně všechno ovládá. Nebo jako ten motor. Ano, vyndá jsem kus. Tam nedrží. Takže tohle je vnitřek. Hadice. Je tam zelená, šedivá a černá. Což šedivá a černá jsou rozváděni do těch ramen. A modrá to tam všechno dává do tohohle motoru. Což, jestli dobře víte, je tady ta pumpa. To mačkáte a ono se to hejbe, jak to nasměrujete. A ještě jednou tady vidíte všechny ty hadice, co jsem musel pospojovat, aby to všechno fungovalo. Takže to zavřem. Tady máte páčky, tady máte tu, jak bych to řekl, ovládací panel. A tady je ten píst, nebo ta pumpička. Tak když dáte, tohle je, myslím, jo. Když dáte tohle sem, tak to půjde dolů. Jo, jde to dolů, vidíte. A když dáte na druhou stranu opak, tak to jde nahoru a pumpuju. To moc už nejde, protože je to nahoře, co to jde. Dáte to rovně, pak dáte tohle sem, aby se to rameno mělo takhle. A se dáte na opak, moc většinou na opak jde sam, protože tam byl ještě vzduch z toho. A za to poslední, když ji dáte směrem sem, tak se vám otevře tenhle hrapák a zavře. Takže takhle funguje tohle Lego Technic. Tady máte hadice, písty jsou klasicky. Tady nějaký železo nebo co to je. A tady plask. Takže tomuhle Lego Technic je to úplně, ale úplně asi všechno, nic jsem tomu nechtěl ukázat a u dalšího videa čau!